Doufám, že budeš pohodový, hodný a vtipný kluk jako tvůj táta. Taky doufám, že nám nezazlíváš, že máš jméno po tátovi a po dědovi a po pradědovi a po praprapradědovi. No prostě, že jsi asi pátá generace Jaroslavů Krulišů. Pokud ano, máš smůlu, nám to nevadí. Pak jsem říkal, že zavře oči a pak jsem říkal, že se může otočit na mě a jsem klečel a už koukal, jak jsem tam s prstínkem připravený. No. Mohl bych ti teď říkat například to, že doufám, že budeš hodný, pečlivý, rozvážný a starostlivý, jako je tvoje maminka. Že doufám, že si budeš umět nadchnout pro nové věci, že budeš zapálený a zvídavý po tátovi. Ale to nejdůležitější je, abys byl v životě opravdu skutečně, jako jsme právě my dva, šťastný. Taky doufám, že budeš umět argumentovat stejně dobře jako tvůj otec. Věř tomu, že ti to v naší domácnosti jedině pomůže. Maminka totiž zatím neměla šanci vyhrát. A neboj. Talentovaný budeš určitě po nás obou. Nevěř tomu, pokud ti bude táta říkat, že jsi sportovně nebo hudebně talentovaný po něm. Mamča je a byla taky borec ve všem. A na závěr bych řekla, že se vůbec nestrachuju, protože si určitě z každého z nás vezmeš to nejlepší a budeš fajn kluk. Pac a pusu, máma. Jenom, jaký si to uděláš, takový to máš. Někdy trošku musíš makat a to štěstí přijde naproti.